Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Red Dead Redemption 2. Já myslím, že tato hra samozřejmě nepotřebuje představovat. Sklízí absolutní čísla ve recenzích celého světa. Viděli jste určitě už spoustu videí, v každém případě dneska se podíváme na to, proč tahle hra je vlastně fajn. Samozřejmě, že hra má příběh a vedlejší mise a tak dále, ale podíváme se na to, co mě na téhle hře opravdu vážně baví a to, co jí dodává neuvěřitelnou hloubku. A to je, dámy a pánové, váš Kem. Já nebudu zacházet do žádných spoilerů, do žádných detailů, nebudu prozrazovat nic, víceméně jedinou věcí, kterou musíte vědět, je to, že tady tohle je náš Kem. Ještě na začátek chci říct, že kolik videí z téhle hry budou a jaká videa budou, to bude čistě a jenom na vás, protože samozřejmě chci natáčet to, co vás baví, což znamená, pokud máte zájem o další videa z Red Dead, tak samozřejmě napište nějaký krásný komentář, hoďte tam like, případně subscribe, nebo pošlete tohle video svojí babičce, protože ta z toho bude mít tu největší radost. A teď zpět k videu. Pokud hru neznáte, jedná se o, dalo by se říct, takový simulátor divokého západu, kdy vy jste Arthur Morgan. Poměrně drsnej týpek, ano, přesně tak, mám za to, že tenhle cápek se s ničím nemaže a tak to přesně vypadá. Nicméně, tohle je náš domov, tohle je naše místečko, náš kemp, ve kterém se děje spousta věcí, můžeme si tady zahrát pokr, můžeme si tady nakoupit, můžeme doplnit zásoby a hlavně všechno je takové, jaké my to vytvoříme. Což znamená, pokud já tady přijdu k téhle knížce, tak se můžeme podívat, kdo přispívá, protože my jsme komunita, komunita lidí, kteří tady žijou. A jak vidíte, Arthur tam přidal 100 dolarů. Jose nějaký přidal 2 dolary, Majka přidal 45 centů, jako nevypadá to, že se moc snaží ostatní, ok? Ale jsme komunita, co znamená, pokud se podíváte tady, tak můžeme potom nakupovat další věci, co znamená, můžeme nakoupit nějaký alkohol, můžeme nakoupit zbraně a tak dále, anebo za 220 můžeme nakoupit, ne počkej, to jsem úplně nechtěl. Tady tohle, za 225 můžeme nakoupit leatherworking tools a to jsou víceméně věci, které nám pomůžou pracovat s kůžema, protože kůže, dámy a pánové, jsou neuvěřitelné v téhle hře. Zde máte opravdu možnost lovit, ať už to slabé nebo silné monstra, já říkám monstra, ale jsou to zvířátka, podle toho, jak ho ulovíte, má kvalitu kůže, no prostě fantastický. Nicméně v tenhle moment bychom chtěli tady tyhle prvky, aby jsme si mohli zajít na lov, já vás totiž vezmu tady, ale potřebujeme ještě peníze. Vpravo nahoře vidíte aktuální počet peněz, který má náš kemp, pod tím jsou moje peníze, co znamená, já právě řeknu, přispěju, ok, hodíme tady nějaké ty peňauze. Buď to můžeme dát peníze, anebo můžeme dát item. Já dám aktuálně nějaké peníze a dáme tam, myslím, že dáme 10 dolarů, to nebude. Víc nebude potřeba. Tak, samozřejmě reputace s kempem se zvýší. Možná dostanu u někoho pochvalu, ne? Možná taky ne. Jinak tady tohle jsou postavy, které vám průběhu hry dodávají mise. Každá má speciální charakter a je to moc fajn. Na vedlejší mise jsme se mohli podívat později, jestli máte teda zájem. V každém případě. Máme teda tady naše upgrady. A my se podíváme na to, co potřebujeme, a to je leatherworking tools. Přesně tohleto 225, to bychom měli mít. Co znamená, jak to aktuálně koupím. Tak. A podívejte se na to, máme to upgradenuto. Já, vy jste to neviděli předtím, jo, takže já jsem to viděl předtím a pořád moc nevidím, jestli se to nějak výrazně změnilo. V každém případě by teďka náš Pearson, což je řezník a zároveň kuchař, by měl být schopný vycraftit nějaké věci. A proč tady tohle ukazujeme? Ukazujeme to z jediného důvodu a to je, že půjdeme lovit. Můžeme si tady odemykat nějakou taštičku, která nám dá více místa a tak dále. Ale zároveň by tady mělo být taky. Upřímně si úplně nejsem jistý, co on s tím teďka dokáže dělat, protože ano, tyhle věci můžeme si tady vylepšovat náš kemp, jo, a dávat tady vlčí lepky, trofeje, které ulovíme a tak dále, což je samozřejmě absolutně super. V každém případě teďka nevidím žádný nový upgrade, ale to vůbec nevadí, protože v tenhle moment se vydáme lovit a doneseme mu nějaké ty kůže a uvidět, co bude. Čau lidi, zdravím, jak se daří, co ty se tady válíš, je to v pohodě, on tady spinká, nebudeme ho rušit samozřejmě. No a tenhle kem se samozřejmě rozrůstá s tím, jak děláte mise, co odemykáte a tak dále. A to je strašná zábava. No a my teďka půjdeme na lov, dámy a pánové. Půjdeme na lov, samozřejmě ulovit zvíře správně je poměrně složité, ale já věřím, že to zvládnem. Ahoj holka, jak se daří, ona má tady pro mě jako vedlejší misi, to když to uděláme později. V každém případě tohle je můj. Počkej, to není můj kuň, ale to je nějaký divnokuň, tohle je vůbec není můj kuň. Tady tohle je můj kuň a to je absolutní alfa omega tady mého snažení, protože tady tyhle kuň, to je zlato. Doslova, je to zlato, jmenuje se zlato. V každém případě, my ho teďka můžeme ho pochválit, že je to dobrá holka, můžeme ho očistit, pokud by náhodou nebyla čistá. A tím zvyšujeme nejenom jeho zdraví a tak dále, ale zároveň zvyšujeme náš vztah. Ten kuň mě má teďka rád, možná mě i olízne, když budu mít velkou radost. No a teďka se teda vydáme někam tamhle na planiny a zkusíme něco ulovit. To znamená, tady máme nějakou hlídku, to je někdo z našeho kempu. Jak se daří? Ahoj!
Sypiš. Takže, v každém případě, abychom se podívali ještě na jednu věc, a to je minimapa, nebo respektive maximapa. Tahle mapa teď aktuálně zná zóny, kde jsme, to není žádné překvapení. Červené zóny jsou místa, kde se stalo něco nepříjemného. A kde je aktuálně na mě vypsána odměna, protože jsme na divokém západě, přesně tak. No a když se teda dostaneme do těchto červených míst, tak po mě půjdou. To znamená, tady jsem hledaný živý nebo mrtvý, tady to jedno, tady za mě bounty $85. Tady tohle je příběh o jednom pokru a týpkovi, který definitivně prohrával, aspoň myslím, že to je ono. Tady máte možnosti spousty miniher. A já hraju pokru hodně, protože pokru mě velmi baví. Ale ten týpek definitivně podváděl. Takže, dámy a pánové, my můžeme se teďka vydat do našeho loveckého módu. A to je, že se teďka zastavíme, podíváme se, kam zhruba půjdeme. A zapneme si, nějaký koňoslav projel, zapneme si náš aktuálně naše stopování. Vidíte, jaké si třpitěníčko, to jsou většinou kitky. Ale zároveň, když půjdeme pozorně, tak možná uvidíte přímo tady za náma, to je přímo ten kuň, uvidíte stopu, pachovou stopu nebo stopu, kterou prostě dělal a tak dále. No a my se po jedné z takových stop vydáme a zkusíme ulovit nějakou, kůži, protože jsme získali nějaké to koždolužství, to znamená, zkusíme se podívat, jestli tady náhodou není tady nějaký kemp, pozor na něj. Podíváme se někam trošku dál, se vydáme, ať nejsme tak blízko kempu a vydáme, zkusíme najít nějakou pořádnou věc. Tady vidíme králíčka, to můžeme taky ulovit, ale upřímně toho zatím moc nepotřebujeme. Vydáme se trošku dál. Zjistíme, jestli tady náhodou není. Tady je nějaký dostavník. Samozřejmě, my teďka ukazujeme jednu část, a to je lovení a upgrady. Můžete krást, můžete hrát minihry, můžete dělat hlavní vedlejší mise. Je toho randál a já bych toho chtěl ukázat hodně, ale je to čistě na vás, kolik toho opravdu ukážeme. Tak. Tady víme nějaké kozičky, co to je. Možná můžeme se od okolností podívat, co to je. Vybíjí se mi baterka. Mám DualShocku, takže já si to volím, přepojím kablík, tak, kali. Podíváme se, co to je. Tohle je nějaký pronghorn. Zkusíme studovat, to je nějaká koza. My teďka nastudujeme. A tohle má dvě hvězdičky, to je celkem šikovný. Tohle má dokonce tři. OK, tak tohle má tu nejlepší kůži, dámy a pánové. Tak tuhle chceme. Po ní teďka půjdeme. A půjdeme se teda podívat. Já teďka se stoupím z koníčka. A teďka, samozřejmě, neunesu u sebe veškeré věci, nejsem blázen, ale co my teďka uděláme, je, že půjdeme k našemu koníčkovi a vezmeme si, on má totiž naše věci u sebe a my si vezmeme luk. Protože můžeme samozřejmě lovit normální zbraní a tak dále, ale to by udělalo velký poprask, poškodilo by to kůži a to my nechceme. My se teda teďka vydáme zhruba po těchto stopách, zkusíme ulovit nějakou tu kozu, která je takhle vzácná. Já teď asi úplně nejsem jistý, protože každé zvířátko musíte lovit něčím speciálním, což znamená, může to být případně nějaký speciální náboj, může to být speciální luk. Záleží, ale v tenhle moment my si musíme dát opravdu pozor, aby jsme ji nevyplašili. A zároveň, aby jsme ji sledovali. Tak, trekujeme. Tady vidíme jednu. Otázka zní, je to ta naše? Ne, to je jenom jedna hvězdičková, tu nechceme. Tady máme další. To je dvouhvězdičková, taky nechceme. A to je ta naše tříhvězdičková. Tak, co my teď můžeme udělat, je, že se zkusíme přiblížit ještě trošku blíž a zkusíme trefit do hlavy. Čím více my ji trefíme do těla nebo tak něco, tak tím to pro nás bude horší, protože poškodíme tu kůži a bude horší. Ale zároveň si musíme dát pozor, aby jsme ji nevyplašili, že jo? Takže bacha! Opatrně a pomalu, jak říkám, čím blíž budeme, tím více riskujeme, že je vyplašíme, ale tím větší šance je, že se trefíme přímo do hlavy a zasadíme smrtící ránu. My nechceme to zvířátko nějak týrat samozřejmě. Tak, která to je? To je jedna hvězdičková, to není, ale tahle, to je ta naše tříhvězdičková. Takže co my teďka můžeme udělat, je, že zamíříme na hlavu a my můžeme zavolat, jo. Ale ona by tu hlavu měla, dějte se na to. Nádherná střela, neudělali jsme žádný hluk a máme tady přímo krásnou kořist. Zavoláme koně. Tohle bylo fakt pěkný, tohle bylo hodně dobrý. Bál jsem se, že to netrefíme na první pokus, protože některé zvířátka nejdou, třeba bizona na první pokus neulovíte speciální. No máme tady zvířátko, netrpělo, umřelo a máme tři hvězdičky. Takže my teďka buď to můžeme naložit na našeho koně, ale my jsme tady pro kůže. Nechceme zas tak moc maso, my chceme spíše kůži. Takže ji stáhneme z kůže až. Wow, OK, tohle bylo nějak ultra rychle, dobře, proč ne? V každém případě získali jsme maso, získali jsme kůže a získali jsme speciální vstup do kompendia, tak se podíváme. Což je náš takový diář. A vidíme, že tady máme track, kill, skin, starý, máme všecko, tady tohle kozu máme. Máme teďka velmi dobrou kůži. Normálně většinou, když skinujete, tak máte takovou poměrně nechutnou, ale velmi, dalo by se říct, anatomicky přesnou animaci. Ale tady máme kůži, takže tu teďka naložíme na našeho koníka. Tak, hezky.
Tak, perfektní. A jdeme dál. Tam vzadu vidíme ještě, že jsou nějaké další zvířátka, tak se půjdeme podívat dál. Zkusíme ulovit něco dalšího. V tenhle moment já bych možná mohl. Já tohle nemůžu nějak zpracovat, tohle zvířátko. Pokud se nepletu, možná bych mohl nožem. Bych se ani nedělal, ale ne, můžu ji naložit, ale my jsme tady, jak říkám, pro kůže, takže to tady necháme. Za chvilku, když jsme tady čekali, tak ta hra je tak propracovaná, jo. Já to schválně ukážu. Já jsem si celkem jistý, že se nám to podaří. To znamená, koníka zavoláme sem. A schválně budeme chviličku tady počkáme a budete sledovat, co se bude dít, jo. Budeme sledovat, kam jde náš pach. Náš pach jde do na druhou stranu, skvělý. Teoreticky jsme tady vytvořili prostor. A uvidíme, co se bude dít. Už můžete vidět, že tady krouží nějaké ptačstvo. Nevím, jestli se rozhodnou, že půjdou, protože. Ale krouží hodně nízko. V každém případě tyhle ptáci samozřejmě vidí mrtvolu a sledují, jestli tady je něco nebezpečného v okolí, nějaký predátor, to jsem já, těším je. V každém případě za chviličku by se měli zkusit na tu mrtvolu vrhnout a sníst, jo. Jestli to je orel nebo sup, to se chvilku uvidí. V každém případě myslím, že za chvilku se na to vrhne. A nebo taky ne, uvidíme. Možná přijde nějaký kojot. Dobrý, za chvilku bude noc. Nebudeme tady ztrácet čas. Já myslím, že by se to eventuálně stalo, protože vidíte tam dole taky, ale tam je dole nějaká mrtvola. Tady taky něco leží a tam zrovna byli u toho ptáci, to znamená přesně takhle. A mi se líbí, že když tu mrtvolu tady nechám, jo, tak a přijdu třeba za 3 dny, tak ona už tady pořád bude. Bude už taková splesnivěla a tak dále. Dějte se tam, jak ti ptáci sedají. Já jsem byl moc blízko. Tohle jsou nějací. Jak si ulovíme nějaké ptáčky? Mimochodem, co to je za ptáka? Počkej. Tohle je nějaký pták, ale já jsem moc daleko na to, abych to nějak zkoumal. Takže se zkusíme přiblížit a zkusíme něco ulovit. Ne, nějaký pitomci mi tady projeli. Jsme pořád daleko na výzkum, ale to nevadí. Já myslím, že je teď čas už střelit. Tak, krásný zásah. Vypadá to, že jednoho ptáčka jsme možná ulovili. Nebo, ale myslím, že jo. A nebo jsem se netrefil. Ale jo, trefil. Podívejte se na to. Pojď sem ptáčku. Tak teda, pojď sem koníčku. Takže my teď můžeme vzít jednu věc a my ho můžeme samozřejmě taky víceméně stáhnout z kůže, ale vezmeme si peří, ale to dělat nebudeme, vezmeme si celé tělo, ale na to pozor, jo. Když si berete celé tělo, tak je šance, nebo se zkazí, to znamená, my s tím nemůžeme až zas tak moc tady blbnout. Takže ho přilepíme tady, přivážeme a budeme pokračovat na naší cestě a zkusíme najít teda ještě nějaké další kůže. Začíná se smráka, takže pozor na vlky a podobně, ale věřím, že to bude dobrý. Zůstaň tady koníčku a my jdeme pokračovat v lovu. Tady jsme totiž viděli nějaké, ano, tady jsou stopy, takže můžeme trackovat a tohle je srnka, jestli se nepletu. To máme, my takhle pomaličku, ale jistě půjdeme, ono to bude nejspíš ještě celkem daleko, jo, ty zvířátka. Takže půjdeme se podívat tamhle, kde pak se nám schovávají. Jsou stopy toho jelena, nebo to je laně, či co to bylo. A někde tady před náma by měl být. A taky, že tam je, vidíte ho? Cool. Tak si pro něj půjdeme. Můj kůň je naštěstí ještě dost blízko, takže nebudeme se muset bát, že jsme příliš daleko. Ale v každém případě už se chceme ukempit, ale jsme teďka uprostřed divočiny. De facto. Takže to bude trošku divočejší. V každém případě, co je tohle za zvířátko? Vezmeme si luk. Podíváme se, co to je. Je to dvouhvězdičkový. OK, to si myslím, že je v pohodě. Takže počkáme, až opět vykoukne. Nebo já můžu zahvízdat, jo? On zvedne hlavu, ale to je. Já na kontrolu se mi úplně nedobře míří, takže. Krása. Protože když je trefíte blbě, tak to zvířátko pak trpí a vy musíte dorazit na prostě příšerný. V každém případě jsou nějaké husy. Co to je tady? OK, krocan. Tak, koníčku. Pojď. Skvělý. Tohle schováme a půjdeme teda tady zpracovat tohle masíčko, teďka už snad i s animací. Jak říkám, ta animace je možná na můj vkus až možná anatomicky přesná. Hej, už to, proč to nedělá teďka? Děláte si sradu celou dobu. To je sranda teda. Tak, kuň tady přichází a ještě tady jedna ta koza, nebo co to tady bylo? Teda koza, ale nějaký krocan. Tak, tady je krásně, tady budeme měsíc. OK, víte co? Tak já myslím, že tady se někde ukempíme. To znamená, tohle schováme. Já říkám, jsme poměrně daleko, už je poměrně noc. Že tady zvolíme druhou kůži. Tak, krásně, to jsou dvě celkem pěkné kůžičky. A potom ještě tady je někde to další zvíře, tady. Které jsme si tady ulovili, nějaký ten krocan, či co to bylo. Tak, výborně, vezmeme si peříčka, z toho uděláme potom nějaké šípy, nebo co uděláme, je to jedno.
Tak, pro boha živýho. Okej, okay, co jsem to vzal? Nějakýho dráb nebo co? Výborně, peříčka a tak dále. Skvělý, no a teďka si tady uděláme nějaký ten kemp, co vy na to? Tady si založíme někde kempiště, protože jsme hodně daleko od civilizace, chceme zpracovat nějaké to maso, co jsme tady nazbírali, že jo, ať se nám to neskazí. Takže tady se hezky zakempíme, dámy a pánové, takhle to přesně bude. No a samozřejmě můžeme buď to spát, anebo kraftit. To znamená, v tenhle moment budeme definitivně kraftit. Ulovili jsme si teda nějakou tu zvěřinu, tohle nám přidá hodně energii, deadeye a tak dále. A samozřejmě můžeme ho udělat i s orgánem a tak dále, protože já jsem nazbíral předtím dost bylinek. Já si myslím, že ho uděláme dáme ho s tymiánem, což znamená, že uvaříme. Tak je to trošku takový punkový to vařeníčko tady, ale funguje to dobře. Tak hezky, počkáme, až se nám to dovaří. Hotovo, skvělý. A já to teďka, a víte co, tak se najíme. Najíme se, dáme si nějaké papáníčko. Kvalitní maso po pořádném dni, že jo. Uvaříme další. S tymiánem, tymiánu máme dost, ale tohle už si schováme na příště. Samozřejmě, cesta je dlouhá, ať jedeme kamkoliv a budeme potřebovat, ať se nám to tady krásně připraví, ať jsme ready, kdyby náhodou. A my tady uvaříme trošičku tohodle masíčka, ať se nám neskazí. A potom ještě uvaříme tu slepici, co jsme tady našli. Tak, jak je tady krásně, dívejte se na to, no tak to je fantazie. To je fantazie. Tak a my teďka dáme si to kuře, které jsme našli tady a my ho můžeme uvařit opět s orgánem, ale uděláme ho normálně. Takže nějaké to kuřátko, to je prsní řízek, ale tentokrát ho děláme nad ohněm, neděláme ho na tom stojánku tady. Nevím, jestli tohle můžete nějak upgradeovat, protože já strašně rád vařím. By se mi líbilo, kdyby tady bylo více možností upgradeu vaření a tak dále, ale proč ne. No a pak je tady samozřejmě, myslím, že to je celé tělo toho kuřete nebo většina, nějaký větší kus masa a opět uvaříme. Tak. Máme teda navařeno, a co ještě uděláme předtím, než půjdeme spát, je, že to si taky schováme, jsme teda na jezení, skvělý, back, a teďka se podíváme, jestli nemůžeme vykraftit něco jiného, můžeme vytvořit snake oil, což je hadí jed, který nám zvýší deadeye, ale potom tady máme náboje do revolveru, pak zbraně a tak dále, teď aktuálně nic nemáme, ale musíme si získat nějaké nové recepty, třeba na návnady, na medvěda, to taky byla jedna z prvních misí a tak dále. Dobrý, máme hotovo, takže já myslím, že si můžeme teďka vyspat, vyspíme se do rána. A uvidíme, kam nás to zavede. Jako nás to nikam nezavede, my tady budeme pořád spát, jo, ale rozumíte tomuto slovnímu obratu. Dobré ráno, ach jo, tak tohle bylo fantastický, jsme se tady naprosto nádherně vyspali, náš kemp je teda tady, já myslím, že už ho nebudem nějak potřebovat, to znamená, já ho tady sklidím. Ať nás nikdo pomocí toho nemůže vystupovat, nebo ať tady prostě neděláme bordel, však víte co. Skvělý, ještě tady jsou nějaké ostatky, ale to nevadí. Jak se má náš koníček, máš se dobře? Asi budeš mít hlad takhle přes noc, že? Nevadí, nakrmíme. Máme nějaké sušenky, takže mu dáme. Tak, výborně, bude veselější. Zároveň bychom ho možná mohli trošku očistit. Já nevím, jestli je špinavá nebo ne, ale dá mi ještě nějaké jídlo. Ale zase, že už ani nepotřebuje, protože staty má v pořádku. Takže už jenom krásně vezmeme koníčka, vyjedeme někam na cestu a jedeme. No a teďka máme teda nějaké ty kůže, přečkali jsme noc tady v divočině, což bylo v pohodě, a teďka se vrátíme zpátky do kempu a uvidíme, co s těma kůžima budeme dělat. Já myslím, že se můžeme rovnou vydat na cestu. Tak jedeme, jo a ještě jedna věc, kdyby jsme náhodou chtěli lovit pomocí nějaké jiné zbraně, tak samozřejmě můžeme, ale musíme si switchnout, což je podle mě taková jednoduchá věc, ale třeba tady tahle zbraň, když se podíváte, tak má velký damage, má všechno možné, ale má špatnou kondici, jo. Máme, když si vezmeme tady tuhle zbraň, tak by ta hra měla dokonce možná zařvat, že to úplně není dobrý. Ano, tady vypadá, že to nemá dobrou kondici. A my, když si to přepneme do tohohle, počkej, já vím, že tam šla nějak prohlédnout ta zbraň, počkej. Já vím, že ta zbraň šla nějak, ano, maintain, tak se podíváme na to, jak to aktuálně vypadá. A vidíte, že ten damage a fire rate není tak dobrý, právě protože ta zbraň je trošku taková starší a pomalu rozbitá. Ale to mi nevadí, protože my máme čistící sadu, takže my si ji teďka tady vyčistíme a sledujte, jak ono to najednou začne být takové lesklejší a barevnější a tak dále. Některé zbraně jdou vidět lépe, některé zbraně jdou vidět trošku méně, ale no tady to zrovna až tak moc vidět není. V každém případě teď jsme na tom dobře. Většinou je to třeba zrezivělé a tak dále. Nevím, jestli tam byl nějaký rozdíl, ale mám tuhle zbraně rád, takže v pohodě. Super. Má zase trošku větší damage. Z pohledu první osoby teďka hrát nebudeme, ale určitě se trošku vydáme teďka na koně. Musím říct, že ten pohled první osoby je fantastický, protože člověk má potom pryč s tou zbraní. Člověk má úplně jinou imerzi v té hře.
Tak, podíváme se, počkej. Podíváme se na mapu, kde aktuálně jsme. A my jsme teda odjeli, celkem kus, vrátíme se zpátky do kempu. V téhle hře není žádný fast travel. A to je skvělý, teda jako máte tady vlaky, jo, aspoň zatím takhle. To je skvělý, protože vy můžete úplně jednoduše, přeskočíš to? Genius. No, to se občas stává. V pohodě, holka, v pohodě. Mimochodem, se svým koněm mám hromadu zábavy. You taught me how to ride a horse. Who? My God! And to think that you taught me how to ride. Pojď, počkej, musíme poplácat, radě nezeshodí. Pojď. Já vím, tohle bylo, už odpustím. V téhle hře nemáte fast travel, ale právě proto musíte řešit, jestli máte dost jídla, jestli váš kůň je v pohodě. A potom, jakmile cestujete... Tady někdo střílel, co se tady děje? Počkej, zkusíme teďka, zvládneš? Potom je s tím skákání. Tady se střílí, podíváme se, co se tady děje. Hej, co vy tady? Co vy tady děláte? Nejsi tady vítán. Jo, já řeknu, jo, v pohodě, chlapci. Nechtěl jsem vás nějak rušit. Máte tady... Jo. Máte tady spoustu možností, jakým způsobem můžete interagovat s lidma. Což znamená, tady se viděli úplně vypadní osuď a tak dále. Já nevím, co tam dělali. Nevím, jestli to byli hodní lidi nebo špatní lidi, v každém případě jsem to nestihl nějak zjistit. Mohl jsem je postřílet, mohl jsem jim vyhrožovat, ale já jsem řekl, OK, jdu si po svých. A to je super, protože vy vždycky máte možnost najít nějaký způsob, jak vyřešit tuhle situaci. No, co my teďka uděláme, je půjdeme na nějakou cestu. A tohle byli nějaký nájezdníci. OK, takže jsme možná mohli trošku vypleskat. Ale na gunplay se podíváme někdy jindy. No, v každém případě, my si teďka zapneme cinematickou kameru, což je fantastický vynález, který prakticky vám umožní hrát takhle. A sledovat. Je to de facto taková pomalu až normální věc, kdy vy takhle pojedete a kamkoliv se vydáte, tak ta kamera se vám natočí a vypadá to jako cutscéna. A de facto cestujete přesně tam, kam chcete. Já jsem teď, já seriózně absolutně nevím, kam chci, jo. Takže já se trošku jenom nasměruju, abych věděl, kam jít. A ne tady mezi kameny, jo. Ale de facto, jakmile, okej, tímhle směrem. De facto, jakmile se dostaneme do bodu, kdy pojedeme, jak chceme, tak fast travel je udělaný takhle a to je úplně skvělý, protože získáváte úplně přehled o tom, co se tady děje, jak to vypadá, můžeme jít rychle, můžeme jít pomalu, pořád to ovládám samozřejmě. A to je skvělý. No nicméně, vrátíme se zpátky. A teďka co uděláme? Půjdeme do kempu, máme nějaké dvě kůže, uvidíme, co nám on pomocí těch kůží bude teďka dělat, nebo musíme se najít více kůží, uvidíme. V každém případě, pokud ty kůže neprodáme, nebo respektive neudáme tady u nás, tak je udáme v městě. Normálně půjdeme prodat, půjdeme se podívat do města, pozdravíme tam pár známých a tak dále. A to tady máme divoké koně, které si můžeme ochočit. Samozřejmě teďka jsem k nima přijel jako u největší barbar, jo. Nicméně někteří koně jsou tady vážně pěkní a ty animace těch koní, to je úplně nesmysl. Fakt jakože to je úplně skvělý. Tak jedeme teda zpátky do našeho kempu. A budeme hlídat. Samozřejmě, jak se viděli, po mapě se děje spousta věcí, jak se viděli nájezdníci, máme tady nějakou vedlejší misi hnedka napravo ode mě, nebo skryté treasure hunty. Je toho tady tolik, opravdu, neuvěřitelná hodnota, že nevěděl jsem, co udělat první, jako video, ale rozhodl jsem se, že tady tohle bude nejlepší nápad, protože tady tohle je takové upřímné. Tohle je všechno, co ta hra nabízí, přesně tak, jak bys člověk chtěl. To znamená, že žádné předskriptované, prostě člověk hraje. Kdo tady jde? Ajoleny, to jsem já. Celeny nevyděsí. Co znamená nepřipravené, prostě tohle můžete dělat ve hře, ať vám dojdou příběhové kampaně, vedlejší mise a tak dále. Takže skvělý. Máme tady supplies, takže nebudu potřebovat donést žádné maso, nebudu potřebovat donést pravděpodobně nic moc. Uvážeme tady našeho koníčka. Uvidíme, jestli se nám to podaří, ale z největší pravděpodobností ne. Jsem ho nechtěl uvázat, dobře. No a my teďka vezmeme ty kůže, co máme, já je můžu donést ručně, jo, anebo prostě tady jenom přijdeme. Pojde. Máš kašel. Na to bacha. Hele, duha. Nice, jako žádná druhá. John mě hledá? Jo, já tam potom zajdu. Díky moc. Zajdeme potom za Johnem. Tak, no a teďka tady se vrátíme a dáme donate. My tady totiž máme některé ty látky, kůže, které můžeme donatovat. A tady vidíte, donate for crafting. To není donate for provisions, ale on z toho něco možná vycraftí. Uvidíme, co se stane.
Tak. A ne, jak říkám, nemám nejmenší tušení, co se s tímhle stane, dáme mu i ty peříčka a tak dále, tím zvyšujeme hodnotu kempu, ale pokud samozřejmě jsme mu teďka dali ty věci, tak hádám, on říkal, že si to bude dělat nějaké koberce a deky a tak dále, jo. To znamená věci, které jsme tady nazbírali, teďka on použije v následujících dnech, uvidíme, co s ním bude dělat. Možná ho bude možná sledovat, možná ty kůže rovnou vezme. Nope. Ok, nejde pracovat s kůžema, šel se vymočit. Ok, co se tady válíš, daří se? Pohodě. Jsem unavenej a tak dále. V každém případě, dámy a pánové, já myslím, že lepší ukázku jsme si ani nemohli přát. Jak říkám, je toho tady opravdu hodně, co můžete dělat od miniher, po vedlejší úkoly a tak dále. A samozřejmě, ježišmarja, nějaká mlha tady úplně brutální padla. Půjdeme něco. A pak samozřejmě tady celá ta část toho kradení, přepadání. Já si kdykoliv můžu nasadit, teďka jsem v kempu, takže asi možná to půjde. Můžeme si nasadit naši roušku. Počkej, já tady trošku poodejdu. Jo, nech mě, nic se neděje, já vím. Já jsem mu zachránil život a mi nedá v pokoj. Přesně tak, nech mě být. To znamená, my teďka půjdeme tady a zkusíme si nasadit. Co mi dáš? Platinum Poker Watch, to bude drahý. V každém případě, to je právě super, vy uděláte misi a nevždycky hnedka dostanete odměnu, nevždycky dostanete hnedka nějakou tu věc, ale někdy až časem a to je úplně, ty vole bacha, tak to bych asi neustál. V každém případě, jak říkám, je tady celá ta část toho zločinectví, přepadávání vagónů, bank a podobně, to znamená, že pokud třeba bychom chtěli někoho okrást, tož kohokoliv na planetě můžeme okrást, tak stačí tady prostě vytáhnout roušku. A jsme trošku jako nenápadnější, ale samozřejmě, když změníme, já jsem třeba na Redditu četl, že když změníte oblečení, když změníte koně a roušku, tak vás pak prakticky nikdo nepozná, což je úplně fantazie. Takže dámy a pánové, tohle je Red Dead Redemption 2, pokud se vám tahle hra líbí, tak určitě nezapomeňte vyjádřit svůj názor, protože máme spoustu věcí, na které se v téhle hře můžeme podívat. To znamená, tohle je ode mě dneska všechno, já doufám, že se vám to dneska líbilo, v popisku videa máte odkaz na zakoupení hry, a samozřejmě tady jenom na PlayStation, není na nic jiného, a v popisku videa jsou dva odkazy na zakoupení, jeden je na normální obchod a druhý je na český obchod X-Zone, se kterým spolupracuji, ze kterého mám i nějakou tu provizi, když si hru zakoupíte. V každém případě, ať už to chcete nebo nechcete, máte tam dvě možnosti. No a já vám moc krát děkuji za pozornost, doufám, že se vám to zásadně líbilo a pokud máte zájem o další videa, tak vyjádřete názor. Zatím se mějte a čus!